Takže čau dámy a pánové, vítám nás u dnešního videa. A dneska jsme tady s Evel Plevel. Čau. No a bude to Geometry Dash. A já konečně půjdu dělat démona. Dokončilo se mi podělat 5, jo. Dodělal jsem 5 před chvilkou. No a tak jsem si řekl, že prostě budem dělat démona. Vidím to na do Lightning Road. A už jsem, sedněte si chipsy a jdeme na to. The Lightning Road. Tak jdeme na to. Můj démon, který jsem dodělal na jiném účtě. Moje devítka, na které mám 6-7%. Můžete prosím 6-7 nějak někdo vrátit do doby 2025? Kamo Nešlo by to nějak zařídit? Oni všichni prostě pušou 67, 67, 20, 26. Kamo, Brainrod prostě se chytil na chvíli. Teď mám v plánu po The Lightning Road dělat až Private Mail Live, takže se můžete těšit. Teď nahoru. Jsem takový lifehack, kdy pokud budete chtít používat, tak můžete. Já používám hodně často. Aj, 64%. Proč neskáču? Já si možná půjdu napraktisovat tu poslední část, kde tam je potom ten bol, jak jsem střílel ty části, víte, ne? To je asi po mně nejtěžší, no. A ne, to já už jsem si 2 praktisy dával, si pamatuju, takže no. Žádný praktis. Ideálně bych to chtěl do 10 minut stihnout. Ještě tohle video budu stříhat, jo, takže se těšte. A to tak budu stříhat, jo, jakože stopování, chápeš? Takže ty to budeš natáčení a já to budu natáčet třeba 30 minut. Chápeš? Já to chci dodělat. Že, no nic, chápete. Se nepovedlo. Tak jestli to stopneš? Nebo. Já to taky budu dělat. Tady to já prostě chci dodělat. Chci dodělat ten level. No dobrý, takže pár marných pokusů a nic, no. Nejde to. No way! Nejde to. Můžu odpinknout. Nechápu. Píkej zase něco řeší. Vlastně mi to pořád odpinká. To je. To je jako. Teď se připravte lidi. Prosím, teďka nemluvím píku. Jo, dobrý. Dobře. Zkus sebrat coin. Challenge. 9 nebo Jo, co? sebral ten coin. Kde? Na Jak kolika tam, ti procentech? nevím, ale jak je podle všech hráčů nejtěžší ve hře. Já nevím, kde. Na jakých procentách to vůbec je? Taky ukážu ti to, jenom tady dělám Valhop. Já to dělám tohle. Challenge. Jo, tenhle. Já už vím u té zlatý koule. Tady. Teď jsem možná přejela. Tady u Jo. toho? Jak tam propadneš, víš, ne? A nevím, jaký tam mám sebrat. A možná trochu Tam můžeš víc. jít nahoru a tam potom propadneš. Počkej. Ty jsi No! chtěla sebrat ten coin, že jo? Jako by trochu. To ani nedošlo. Ty to máš? No, to byl praktis. Aha. To bych se hladoval jinak. Jo! Ten jeden člověk, co je profi hráč. To bylo easy. Pár marných pokusů a nic, no. Nebo napište do komentářů, jestli tady koukají na tohle video nějaký profi hráč geometrie, což pochybuju, ale napište, prosím, jestli chcete. Jak si se mnou můžu zahrát, okej. Když se můžeme nějak domluvit, to můžeme se s ním zahrát. Já zkusím sebrat ten coin, ale asi se mi to nepovede. Ne, Jo, tam ten, no, protože tak ty části. nepovedlo se mi to. Já můžeš jít nahoru a tam to musíš perfektně načasovat. Počkej. Buď ticho, prosím. No! Sexy. No. V kameře. No. Sexy netrapný, chápem. Proč to furt existuje?
Ne, asi. Tak jo. Tam to říkají skoro všichni pořád, když byl greatní restart. A proč pořád umírám na 18, která je úplně lehká? Nechápu. To bude náročný. A nedám, já pánové, že tomu dát tak 100 pokusů. Pořád nic, ale nevadí. Já věřím. Si věřím, že to dáme. Si věřím, že to dáme. Konečně. Nervy jako. Počkej. Buď ticho, prosím, já. Ne! 867! Jo. Já prostě tady rage baiting furt tam 9. Třeba jako já. Pušuj. Mě to neřešte. Co? What? What's this? Okay, dobrý. Teďka byl nějakou dobu docela hodně ticho, že jo? Já jsem psal kamarádovi, který by jednou možná se mnou mohl natočit video, že on mi psal, že jo, že jsme spolu mohli někam jet, víš co. A já jsem mu napsal, že natáčím, tak moc jsme kovou, ale že nic neřešli to, jo. Mhm. Jako je to hodně náročný, ale možná tohle video bude mít třeba 30 minut, říkám nic jako. Aby jsem dodělal ten pitomý The Lightning Road. Crazy. Jako, viděli jste ten pokus, jo, bylo to dobrý, to prostě nedal. Tolik pokusů, tolik marných. Ano, je to těžký, je to fakt těžký. To je hodně těžký. Já se nevzdám, takže budu pokračovat do té doby, až to nedodělám. A už se začínám dostávat do té části, kde to je těžší, což je dobrý. Jako pořád jsem se nedostal do té části, kde to je nejtěžší úplně. Teď soustředím na plný grad. Já vím, že ticho, všechno ticho. Jo, oko. Ty se potřebuji hodně soustředit, ale hodně, mám rekord nový. Já taky. K85! Got it! Pleval! Holy! Co? To tady. A do 9 minut, chápete to? To je šílený. To je šílený. Cože, kámo? Wow! Kámo, ty... Cože? Co se právě povedlo? Kámo. Zombík dokončil easy démona. Doufám, že to mám natočený. Tak kdybys to neměl, hej. Jo, jsem tak šťastný, kámo. To budu dělat asi The Nightmare, no, nebo Ice Spike.
Neke. Kámo. Je první pokus na The Nightmare. Kámo. Ok, nikdy v životě jsem nehrál The Nightmare, tak. Já bych strašně chtěla dodělat 9, kámo. Nikdy v životě jsem nehrál The Nightmare. A je to brutálně hard. Je to těžký, no, jako. Říct tomu. Spíš to vidím, že budu dělat to Ice Spike, no a než tak, když už tady teďka natáčíme, tak už se jeden dlouhý practice. Víte co, ještě nikdy, no jako už jsem hrál Ice Spike párkrát a nikdy se mi to nepovedlo. Co jdu dělat? Já soustředím. Čekaj, já se můžu stanout písničku. Asi pak taky asi stlumím. Si stáhnu, ale. jakoby... Stavuju. To já nevím. Jen se stáhla. No! Stala se mi písnička a jdeme na to. Počkej. Já si practice, jo, na video. Když tak varuju. Čekejte. Nezačnu. Varuju všechny, který máte něco s očima, jo, nebo máte nějakou oční vadu. A jestli na tohle video teďka, abyste třeba přeskočili, no vlastně už nedokoukávali dál, jako teď to bude hodně o očí. A vlastně i těm, který prostě nemají vadu s očima, tak blahopřeju, i tak vám budou padat oči z důlku. Teda co? Na nic se neslyšeli. Koukejte na to, jo. To, dámy a pánové, jenom menší epileptický varování, aby se vám nic nestalo, jo, když na tohle budete koukat. Aby se vám nic nestalo. To. A je to natáčím takhle? Jo, nevadí. To vůbec nějaký dobrý, ne? Ale to moc není, jakoby teď, jak to natáčím, není to moc dobře vidět, ale... Proč to natáčíš, když lidé můžou vypadnout prostě oči z důlku? To nevadí. A měli epileptický záchvat. Já. Jako u tebe to pak bude vidět líp, ale... Crazy. Ale já už jsem šťastný, jako, že natáčím nějaké démony. Víš co? To je to čas. Tady ten spike, vidíte to mi nejde. Tady ten poslední spike, ten mi prostě nejde. Konec. Teď jak to mám dát? No dobře, to by asi stačilo, jakoby... No dobrý, kašlu na to, dámy a pánové. A spike my hotline nebudu dělat. Je to potvrzený. Jdu dělat poslední 3 pokusy. A podíváme se, co by se mohl dělat. Já to vidím spíš na ten The Nightmare, který bude hodně od tryhardu budu dělat. Takže dávám practice takhle, víte co, practice do pohody. A pak asi budu končit video, no. Možná vyjde ještě jedno za dnešek, ale nikdo ještě neví. No, proč jsem tam klikla? Bude ještě 2 pokusy. Brada, co to je? Proč? Proč tam ťukám? Proč tam ťukám? Aha, no nic, já jsem špíňák. Co to je? Co to je? Nervy. Halo. Funguj. Co to je tady? Tady zkouší. Kostka? Jak se tady objevila kostka? Obrácená kostka? To je vražda. Ježiš. Počkej, teďka prosím ticho. No. No! Takže... Bro! Evo. What the heck? Tam prostě jenom klikáš, ne? Sadě ano. Tak teď tady projedu tuhle... Pardon, já jsem si... Hej, dámy a pánové, já jsem zrovna jako- chtěl říct, že tady ta část nebyla těžká. A jenom zdechnul tady na tom jumpu. Jsem si škrábala ruku, tak proto mi to teď nevyšlo moc. Jo! Čukni tam! To bylo. Jedu solidní petardy. Nahoru. Co? Tady jak se musím dát dolů. No, vidíš to plevel? Koukej na to. Nemůžu. To je souhá. What? Co se stalo?
Ne, dobře, tohle se nepočítá, tak já mám ještě jeden. A už je to dlouhý. Další než 15 minut, tak já už nemůžu. Tak čau lidi, no, uvidíme se v dalším videu a